Já jsem se rozhodla pro dokument úplně dobrovolně a s radostí a vím, že hraný film vůbec není moje parketa, nikdy bych to dělat nechtěla, neuměla. A svět hraného filmu pozoruju samozřejmě se zájmem, ale není to můj svět, to je jistý. Ale do světa hraného filmu jste musela trochu vniknout, když jste dělala dokument Forman versus Forman. No to jo, ale stále z té pozice dokumentaristy a tak to byl takový střihový film, že jsme nic netočili, bohužel pan Forman v době, kdy jsme začali ještě žil, vůbec nechtěl být natáčený, což jsem chápala, necítil se dobře. Takže my jsme pracovali s množstvím archivních materiálů z dokumentů, který o něm byly natočeny a z jeho filmu. Měli jsme asi 100 položek různých, jako ze kterých se to skládalo, což je hodně. A byla to strašně zajímavá práce. Přes člověk zabývá někým, kdo koho má rád a koho obdivuje. Bohužel Miloš Forman v průběhu toho, co my jsme na tom filmu dělali, umřel, takže už to pak neviděl. Tak vždycky si říkám, doufejme, že snad by se mu to líbilo a celou dobu jsem si říkala udělat blbej film o Miloši Formanovi, to by bylo neodpustitelné. Takže jsme hrozně s kolegou Jakubem Hejnou, který je stříhač a zároveň vlastně tady byl spolurežisér, jsme na tom opravdu pracovali hodně dlouho, hodně intenzivně. Ten tvar jsme různě měnili podle toho, jak třeba ještě v průběhu doby docházely nějaký další dokumenty, se k nám dostávaly a měnili trošku ten tvar. Bylo to intenzivní a krásné. Když si uvědomím vaše časosběry a to, jak k ním přistupujete, tak pořád mám před očima zlatou větu. Natáčím okamžiky nebo střípky pravdy a potom je skládám dohromady. V případě Miloše Formana si myslím, že se jedná o pravdu od začátku až do konce, tak jak člověk skládá dohromady takovýhle film? No tak já jsem si samozřejmě nastudovala jeho život, jeho příběh, jeho života a pak jsme z těch archivů hledali ty pasáže, který při to je chronologicky vyprávěný příběh života, kdy on o tom vypráví a vždycky jsme brali to, kde o tom mluví nejlíp, nejzajímavějíc a myslím si, že on to byl takový člověk, který vůbec neměl potřebu něco nějak skrývat, že prostě tam přiznává prostě hrozný propady třeba po prvním filmu v Americe, Taking Off, který byl propadák, to on řekne propadák, tak prostě jeho živoření v hotelu Chelsea, kdy fakt nevěděl, z čeho bude žít a tak jako různě chodil po ulicích a když tam byly nějaký takový, jak u nějakých stánkách se nabízí nějaký ochutnávky zboží, který byste si pak měli koupit, tak z těch ochutnávek žil jednu dobu. No a to všecko prostě přizná, byl úplně v háji, všecko přizná, čili myslím si, že to byl člověk, který byl velmi otevřený. Přesto určitě jste na to narazila. Máme všichni své příběhy, které už vyprávíme v průběhu života tak často, že si je zjednodušíme na takový archetyp a vlastně už z toho archetypu nedokážeme vyskočit, protože naše paměť už vlastně nás dál nepustí. No jasně, to je. Vy máte deníky, takže tam se můžete vrátit. Jasně, to je, já si můžu tu pravdu tý chvíle připomenout z těch deníků. Ale pardon, já se ještě vrátím právě k tomu Formanovi. To znamená, vy jste třeba 20krát slyšela stejnou historiku v těch filmech. Ano, přesně tak a vybrali jsme tu, kde to říká nejlíp. Nebo nejzajímavějíc. On třeba, jenom takový krátký příklad, on v různých filmech vypráví o tom, že je z malého městečka Čáslav. Ale ve filmu, který s ním v roce 85 udělal Jaromil Jereš pro německou televizi, tak on tady toto říká tak, že stojí ve svém bytě nad Central Parkem a vyjde na balkon a říká, to město, moje rodné, mělo asi tolik obyvatel, kolik se vejde tamhle do toho mrakodrapu a ukáže na mrakodrap tam jako naproti. A najednou to jako vlastně ohromně ožije, protože to je živý, on to říká, nesedí někde v židli, ale prostě říká to a teď mu přidá i ten for, prostě tolik obyvatel, co tamhle co ten tamhle mrakodrap. V tom domě. No. Vy jste říkala, že je vám líto, že pan režisér Forman ten film už neviděl. Kdo ho ale viděl, protože ho vidět musel, jehož hlas je taky ve filmu, je jeho syn Petr. No. Co na to říká? Ale tak
Formanovi to viděli všichni, i žena Martina, i bývalá žena Věra Křesadlová, i oba synové. A tak jako říkali, že jo. Jako neměli výhrady, no. Tak no, jako to víte, to jsem se bála hodně a tak to, že byli jako tak příznivě tomu naladění nejenom v začátku, ale i když to viděli, tak to mě hrozně potěšilo. Dokumentaristka paní Helena Třeštíková je dneska se mnou v kavárně v Radio Café na Vinohradské 12.